Zdravím všechny Minecraftáky a Minecraftačky u videa z Minecraftu, neboli single player sérii z 1.7 neboli snapshotu na 1.7 a tak. Takže založíme si nový single player svět. Chtěl bych to dát jakože hodně dlouho. Hodně sérií bych toho chtěl mít prostě, jako chtěl bych to mít hodně, si dáte Johnny D.cz nebo třeba, nevím, Petra, ten má hodně sérií ze singlu, tak to uděláme taky třeba hodně sérií a tak proto. Takže budeme hrát 1.7 a neboli snapshot, ano zatím 1.7 nevyšla, to je škoda. A tak ještě dneska bych měl natočit soutěž, že tady mám hodně světů, to má brácha. Hraju jenom na tady tomhle. A ještě dneska by měla být soutěž o, nevím, co tam bude. Vím, že Crysis 2 dávám, že to mám dvakrát, potom co ještě tam dám, jo, myslím gift code, to nevím. Ještě, ale určitě tam bude Crysis, ještě tam jo, jak se tomu říká, nevím, prostě to bude to dobré, no. Jako, tam bude tak tři hry, tam budou. Takže pojmenujeme si svět YouTube. Tady seed, to dávat nebudu, nebo seed. Tohle? Ne, já nechám seed random. A dám asi bonus českou. Great New World. To možná bude slekat trošku. Taky jsem si mohl vypnout Skype, aby mě neotravovali. Mě nikdo nezavolal v půlce. Jak v minulém díle, který jsem vlastně ani netočil. Jsem točil jeden, byl fakt dobrý, ale jsem nemůžu ho vydat, protože jsem ho netočil. A ještě jsem natočil Medal of Honor, jenže to jsem točil bez zvuku. Takže tak to se načítá nějak dlouho, načítal. Hned jsme našli první novou věc. Hned první novou věc, co je v tom 1.7, a to je biome. Jo, toto je vlastně nové nastavení v 1.7. To je nové nastavení v 1.7, neboli že tak. Tam je jakože, no nastavení, že je nové v 1.7, potom tady je loadovit. Potom tady, tady tenhle biome, kitky, nebo slunečky tady jsou. No ještě to nemá žádné využití, to je škoda. Že to nemá nějaké využití, jak by to bylo dobrý. Teď naberu si nějaké slunečky. Z toho si dám zahrát. Je to vypadá v inventáři úplně pofiderné. Úplně divné, prostě jak bez stonku. A na té zemi. To je omelita. No, to stačí. To toho nepotřebujeme. Možná, že bych se bydlel už tady jako. To nevím. Ještě. Budu asi omodovaný nějaký Minecraft, že bych prostě, nevím, já svůj vajíček si asi dělat nebudu, ale že bych prostě nehrál Feed the Beast, nebo takové nějaké ty módy. To ještě nevím. Okay. No, jestli se poznali střih, tak napište do komentářů, dal jsem takový menší střih jenom. A jsem třeba na záchod.
Pokusím se najít nějakou vesnici. No to taky, že jo, ale... ale spíš nějakou jeskyni. Tam je černé dřevo. Jo, tam je jeskyně. To si hned naberu. Teď si ještě pokácím trochu toho. Protože asi, když jsem našel takhle hned bílé dřevo, nebo břízu, takže ještě jsem našel černé. ne, nemyslel jsem to nějak rasisticky, ale teď, když si to myslíte. Takže to by nám mohlo stačit, ještě pokácím tenhle strom a půjdu někam. Protože krumpáč mám, styku mám taky dost docela. A mám jídlo, yes. Tam byly krávy, já si půjdu pro ty krávy. Kde jsou? Tam byly, já jsem zabudu. Když jsem mi to blbě načít. Je to taky jeskyně. Sice tam byla taky, ale... Jo! Jsem si vždycky přál tohle najít. Co narození, už jsem se narodila, já jsem si přál najít tohle, protože je úplně úžasný. Tak bomba. Ale aspoň mám polobost tomu. Na hudbě ještě krásně. Aha, já se nevěděla, jak to budu jsem. Tyjo, tak doufám, že vás teďka trošku zabavím, protože teď to bude jako docela dost nudné. Ta první část je vždycky také nudná, a teď se asi vracím. Jo, tady je ta tady je ta jeskyně vesnice, jo? To jsem si taky vždycky přál. Nechápu, jsem si udělat ze všeho, na to jedno. Asi. Tak, děláme si první crafting table, nechápu, že mi dává achievement. Jo, vlastně teď. To je vždycky, když si založím svět, mi to dává nové achievementy. A je, teď mi teda uhlí. Co? Jako vážně? To mi nedá. Tam není achievement za uhlí. Trochu divím. Ten dřevěný asi zahodím. S tím bych to fakt nechtěl kopat. Taky dobrá Minecraft logika. Logik. Že prostě vykopu dřevěným krumpáčem. Prostě dřeva na moje doma dřevěný krumpáč a vykopu s tím kámen, že jo. To je v pohodě. No taky... Jak by to asi udělali, že jo. To je... Ty krávy. Ovce, to zase nechtěl, to se mi nezabíjel. Protože vím, že moc jsem to nehrál, spíš hrál multiáč a tam ovce nepotřebují většinou, tam bývá úplně hafo lidí, takže jako tam se bez tak nevyspím. Ty slunečníci tady vzadu, to vypadá jako divně, kdyby tady nebyli a ty se otočím. Tam byli, že jo? Tam ne. Doha je. Dobrý. Jo, tam jsou, yes. Tady je čáko. Tam taky nepůjdu. A dýně. Těho kravičku, hned tě pohladím svým mečíkem, který ještě nemám, ale vědovím si. Kolik věcí už to jsem teď začal. Ne, ani na to nemyslím. Čekej chvíli. Tak, ještě jednou. Takže byl to jiné nahoře. Jako
Fakt? O. Co to je? Je bylo trošku víc, ne? Jo. Tak to bylo hafo. Já taková skilla, tyjo. Bude skilla. Mám skill a gangsta. Ne, mám gangsta skill. Takže, potom budu začít sérii teda asi z Mirror's Age, jo, to dám do toho ještě. To mám taky dvakrát, jo, samozřejmě. To dám taky do té soutěže, Mirror's Age, jestli znáte taková parkour motherfucker hra. Prostě jste tam za holku a děláte úplně parkour. Prostě skáčete přes baráky na baráky, ale je to i akční, takže tam se prostě máte i zbraň a čelujete. Takže to asi budu točit, ale chtěl bych začít i Medal of Honor, takže jako plány. Plánuju toho hodně, no. A i Skyrim, prostě různé hry, no. Udělám, no, já jsem chtěl dát gameplay z Arctic Combat, však mi napište do komentářů o Arctic Combat, protože mi to na Steamu hlásí a kámošovi prostě nejde to zapnout a už to nemůžu ani na Steamu najít třeba ke stáhnutí, prostě to nedá ani stáhnout, jsem chtěl říct kámoši, ať si to stáhnu, to nemohu najít, jsem to hledal s ním a taky jsem to nenašel, takže to mi ještě napište, to bych byl rád. A že fakt nevím, co s tím je. Byla to úplně, jako, prostě dobrá hra, epic. Hodně dobrá hra to byla, takže bych si chtěl zase zahrát a natočit gameplay. V sérii asi ne, protože to singla myslím ani nemá. Takže to. Jo, ne, mám dvě. Tak to zabijeme. Tak. Já si budu zabít co nejvíc těch kráv, ať mám jídlo. Potom si udělám nějaké farmy, menší farmy, nebo nevím. Já si pozorím tady všechny, protože určitě najdu krávy ještě. Tak, pojďte všichni dolů. O! Tak to je posvátná, to tady nechám. Ta tady stráží, to je co vše. To tady nechám. Tak, kolik to mám? 14, to je dobrý, to je dobrý, mám skoro stejně, jo, ale mám 13 železa, tak jsem se ani nevšiml. To je dobrý, to je dobré. Ale tady asi bydlet nebudu. No, tak tady. Tady se bydlím v té roklině. To mi se bys nešel. Tady nechám aspoň jednu. Tak, tady půjdu do té jeskyně, takže ještě se vyklidnu. Tak, všechny jabka jsou dole. Pryč. Tak. Ta ovce, teda krávo. A i ovce. No, tam jsem byl, kde je ta propast? A tam se skočí na zabice. Doufám, že nedal na peaceful. Zase jsem naču F1. Já nevím, ale... Jo, vlastně nemůžu na peaceful, když tam blízky. Letoní. Tak. A teď tady je. Podopadnu se, jo? Bezo. Teď něco zabije tady, ty už to vidím. Tady už se mi zabije. Už pořád říkám kráva. Krávě říkám ovce. Ovce říkám kráva. Jo. Je tak nudné, tyjo, tady kopat. Už musí, já si to vypálím a udělám si železný knupání, jak to je prostě aj to. Myslím, že i pro vás je to nuda, když tady nic nekecám ani. Takže toto bude náš první baráček. To je ultra. Ale to je fakt, to je, tyjo.
Tak nudný díl, úplně ani mě nebaví. Takže. To si chci vykopat to volí, já tady nechci mít díl. Nemusím si zastavit, že jo? Já jsem inteligentní člověk velmi. Okay. Až dokopu ten krumpář, tak si udělám to. Jak si peču železo, dám si železnej, ten dřevěný zahodím. To já jsem ani nepoužiju. Wop. Aha, já jsem měl 2, samozřejmě. Když nebyl já. What? Tak, teď jsem si těžila i hodně toho. No. Tak. Tam tohle hodím tam. Tohle. Tam hodím tohle. Teď vykopu tohle. A udělám tohle. Tak. Ještě další video, to bych mu měl udělat s kámošem a mě říkal, že se mnou natočí, jak se mu říká, jak se tomu nadává, na gamerové serveru Survival Games, že vám točí Survival Games, to určitě znáte. Jo. Takže to mám taky naplánované. Chci udělat nějakou menší sérii. Já tady nebudu pokládat tohle, to je zbytečný, si myslím, že určitě budu tak tento díl a další díl nejdu pryč. Tady si jako udělám nějaké takové přístřeší. Když na koněru tak moc nechodil. Tak, jo, náš první bunkr. Tak to je dobrý. Jsem šafa. Tak to si vezmu, tyto dvě. To je dobrý. Jo, achievement get. No. Skeleton ani na to nemyslím. To ani nebylo. Byl tady skeleton na tom určitě. A teď. Už nevíte, co si myslím. To je otočený na tu stranu. Přesunem ho tam. Náš první baráček. Úplně zuba. Tady je přístřešek, tady budu bydlet pár dílů, ne jeden. Tak to, tak už to kope rychle, konečně. Než jsem se dočkal, no. Už další díl bychom mohli mít diamanty, co? Další díl bychom mohli zabít draka, co? Tak bychom toho mohli být úplně hafo, ne? Co? Ano. Teď mi zvonil mobil, ale já jsem si profesionálně vypnul vyzvanění, ne jako v minulém díle. Počkej, to nevydám, že jo, protože mi tam zazvonil ten. Telefon. Já to už je počený. To se vypíká taky, víte? To je od nového updateu se dá vypéct semínko a vznikne toho další semínko. Že mi každý uvěří, protože teď jste sami viděli, že to nefunguje. Takže to určitě zkuste. A napište mi do komentářů, že to funguje. Že byl velmi rád, kdyby to fungovalo. Hop. Tak, náš profesionální baráček. Jackieho O'Neilla. O'Neil, čekuj tuhle. Železo do huby ti dám. Počkej. Ano, to si vezmu. Aha, tak já jsem měl do sebe, jo.
Já jsem velmi profesionální. Oh, motherfucker. Tak. Ještě na ní bráček. Jo, to posuneme. Musím to ještě dát, to ještě zvětším. Tak. Tak. To bude náš první baráček hotov. Nebo první bunkr hotov, první díra hotová, první taková prostě věc hotová. Je to se vypeklo už, to je super. Tak. Dělám zase takhle, jak stejně. To je úplně jedno. Ještě tady nebudu vědět. A tak. Pokud toto je náš první baráček, dobře tady toto, že tady je ten klobis toho. Jo? Takže mi se líbí, jo. Děkuji. Ne, tam je skeleton. Oh my god. Já teďka se na mě nevrátím. Hočápu! On má enchantovaný luk. No, to nevypadlo. Ahoj. Pojď za mnou. Děkuji. Tak. Máme i první ovci, ano. Takže teď se na mě nedívej. A byl to hodně krátký díl, takže ještě nekončíme. Takže to byl fakt hodně krátký díl. A takže tady se jdeme podívat. Už bude skoro svítat, chtěl jsem se vyspat. Ještě pěkně před ovcí. Ale to nestihnu, nebo ještě jo? Ne, už asi ne. Takže tady si dotěžím uhlí. Takže tento díl by měl být 11.10. Pokud ne, tak jsem debil. Protože teď ho točím, teď budu už pospíchám, takže bych měl jít do hudebky. A teď mi volal určitě kámoš. Tak jsem to típl. Určitě mi volal kámoš, že se po něm mám stavit. Takže chodíme spolu. Tak, takže... Tato strana je asi nejlepší. Už to nejde takhle, hej, čau, postav to takhle říkám. Takhle. A však slunce, kde je slunce, mi řekni. Hej slunce, řekni mi, kde jsi. Já si tě najedu a potom tě s ním. No já nevím, kde je východ a západ, ale ne, počkej. Když je to slunce odčtena tak, já nebudu točit napřed stejně, takže to je jedno, že? Protože vyšlo slunce a ona už byla i večer, takhle dáme to si jako je tak random, že jim tady železo, no to taky vidíš, ale ten uhlí já najdu železo, což je not bad. Jo, ten se bral. Takže tady by to mělo být 20 minut? 20 minut, no to stačí, také video. Ještě se na to někdo nedívá dokonce. Což tomu určitě věřím. Možná tak nějaký kámoš. Ale jinak. Nikdo. Takže uděláme si brnění a rozloučíme se pro tento díl Minecraftu. Teď si dáme věci do česky, zatím to tak rovnou nahází, nebo to třídí přece, že když mám tak málo věcí. Tak, hodím.
Tak. Kamení, teda železný meč udělám. To určitě. 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ještě jednou, pojď. Jo, ano, další krumpáč, tam budeme spíš. Spíš než potom. Takže, tam mám celé brnění. Jo, nemám skin. Takže pro tento díl by to bylo všechno. A Paulie G. Ne, já chci. Fuck. A Paulie G tady s touhle ovcí a s mojím novým baráčkem se loučí a čauko.